Ale osoba? Mám prý třetí údajně. Teď jsem mu říkal, běží. No, dobrý. Teď se loudaj. Teď úplně zabrzdili. Ale tak běží něco. 32 to rozběhe tak, jak ta Ukrajinka. Pojď Aleši, pojď! Pojď Aleši! Pojď! Pojď s něma, pojď! A pojď! Hodně sil na konci. Máš moc. Teďka kdyby šel na... A pojď! Pojď! No, konečně. Pojď! Pojď Aleši, pojď! Pojď, Aleši, jeď! Aj. Pojď Aleši, pojď! Pojď, Aleši! Aleši, pojď! Pojď, Aleši, pojď! Pojď! Ještě!